Takže kliknu na mapu, tady je Heidel a jedu na východ. Tarif Altinova. Tam si rozkliknu, mrknu se tady, tady je ten domeček 7.1 Altinova. Ten je potřeba si zabrat. No a pak najdeš tady je doleva nebo doprava, najdeš si fishing boat a tam pošleš otroky a oni ti pomale vyrábějí tenhle ten materiál. No víš,